Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat, co si Adela pro nás nového připravila. Takže já vás zdravím, melonkové lidi hejt u dalšího videa. A tentokrát je to video z drogerie DM z Palladium. Jo, a tam jsem si objednala, jak jsem říkala dneska na streamu na TikToku, že potřebuju novou kosmetiku, jak jsem mi rozsypala ten pudr, že jo. Ten make-up v té tyčince už jsem neměla. Adelo, vysvětli mi, proč lžeš v jedné sekundě. Teďkom si řekla, že se ti ten pudr rozsypal, ale za sekundu si řekla, že si ho neměla. Tak Adelo, buď ti došel ten pudr, anebo se ti zničil. Tak vyber si, Adelo, kdo ti má potom věřit, když lžeš v jedné sekundě. To fakt není s tebou možné, to fakt není s tebou možné v jedné sekundě. Jo, tak jsem si koupila a vzala jsem si tam i tohle, že si zaktivuju kartu DM-ko, tady vám ji ukážu, že si zaktivuju, čekejte, že si zaktivuju kartu DM-ko, tady tu náhradní někomu dám a že si zaktivuju kartu DM-ko a budu ji používat na Ne, Adelo, tu kartičku nikomu nedáš, ta kartička není náhradní kus. Ta kartička je k tomu, aby se zaregistrovala buď na tady to, nebo na tady to. Já sama mám tu aplikaci DM-ko. Měla bys si ten papírek první přečíst, než vůbec něco řekneš. Jako, komu by si to prosím tě darovala, když je to na tvoje jméno a příjmení? A tak dále, a tak dále. Prosím tě, Adelo, každý si může zajít do toho obchodu a vzít si vlastní kartičku. Tak já prostě nechápu, co zase tady vymýšlí za nesmysly. Díky, což se hodí, takže tohle je super. No a já jsem potřebovala, sice tam už neměli ani ten bílej, ani ten černý spray, co se dává na make-up, aby držel celý den, jo. Ale měli tam novinku s růžovým obalem od Revolution. Keramide Fix. A to je vlastně, když se namalujete, tak to je vlastně, aby vám držel make-up celý den, tady ten spray. Čekajte, já to ukážu zblízka. Adelo, už v minulém videu jsem ti říkala, ať neukazuješ ty věci zblízka, že natáčíš na přední kameru, takže to vůbec není zaostřené, nejde to vidět a je zbytečné, aby si to ukazovala takhle zblízka, ale úplně je to zbytečné, protože tam nikdo nic nepřečte. Kdyby si to dala normálně od toho, tak je to OK, ale nesmíš to ukazovat přímo do té kamery. Jo, takže tady ten spray na make-up, děvčata, doporučuju a kupte si ho, protože to vlastně jakoby... Jak vy, holky, ale já tady to třeba vůbec nepoužívám. Jednou jsem si to koupila, co si pamatuju, a přišlo mi to, že to vydrží úplně stejně, tak jako bych si to ani vůbec nenastříkala. Já si myslím, že je to úplně zbytečné, možná to někomu pomáhá. Jako třeba kdo má masnou pleť, ale já třeba masnou pleť nemám, takže mě to třeba nic neudělá. Prostě jak když se namaluju, tak mi to vydrží úplně normálně, jak kdyby si to nastříkala nebo nenastříkala. Je mi to úplně jedno, prostě to je zbytečně vyhozených peněz. Úplně za něco, co prostě ani nefunguje podle mě. Drží, čekaj ještě jednou. To vlastně jakoby drží ten make-up celý den na tom obliči. Takže jako pak za mě super. Protože tady ten spray. Říkám, že pro Adelu je to vlastně dobré, protože ona musí aj spát namalovaná, ona se neodmaluje, ona vždycky se namaluje někde k večeru, pak jde někam do obchodu a potom ještě s tím make-upem spí, potom ráno vstane, neumije se ani obličej a rovnou se znovu namaluje. Už jsem to několikrát u nich viděla, že si malovala třeba řasy a měla ještě na těch řasách starou řasenku, to šlo úplně vidět. Adelo, já ti něco řeknu. Na večer se normálně odlič, prostě není dobré, aby ta tvář nedýchala. Není to dobré. Mi vlastně dochází a říkám, já jsem tady s tím sprayem na ten make-up od značky Revolution strašně, ale jakože strašně spokojená, dámy. Fakt jako mega moc jsem s tím spokojená tadyhle. Takže pecka. No a jako další. Vy víte, že se mi rozsypal a zničil pudr, tak jsem si musela koupit novej. A koupila jsem si zase tady ten svůj Essence. Mattifying Compact Powder. Zase... Jako taky se mi několikrát stalo, že se mi zničil. Prostě rozsypal pudr, protože mi prostě spadl na zem. Ale Adelo, jestli si ho vyhodila,
tak si zase opět vyhodila peníze do popelnice. Jako já si myslím, že se to dalo určitě používat i tak, jakože je to rozsypané. Stejně když si to mažeš, tak si to, jak kdyby mažeš rozsypané. Takže je úplně jedno, jestli se ti rozsypal nebo ne. Prostě já si myslím, že se to dalo ještě používat. Jako fajn, že jsi skoupila něco nového. Jakože teďko můžeš používat zase něco nového. Ale já si myslím, že se dalo i to starší používat. Zase tu čtyřku. Jo. Číslo 4, odstín. A je to tadyhle ten pudr, který jsem si koupila teda jakože dvakrát. Jo, když to otevřeme, počkejte, se to bude otevřít, to straně zalepený. Tak je to tadyhle ten vlastně z toho vidět. No by ten pudr nebyl nějaký špatný, jakože ta barva, ten odstín, že není ani tmavý, ani moc světlý. Já si myslím, že Adelo, kdyby si tam toho dala tak akorát, tak myslím, že by ti to aj možná slušelo, jenže ty si tam všeho nacpeš úplně kilo. Ale úplně kilo a vypadá to fakt příšerně, jakože já tě vidím jenom na kameře a už vidím jako stěnu. A potkat tě osobně, tak bych normálně z tebe zeškrabala tu stěnu. Vidíte odstín, že to není ani moc tmavý, ani moc světlý. Já to ukážu, jestli to půjde. Jestli to vidíte, tak je to takovýhle odstín. Jakože to ani není moc jakoby vidět, když se podíváte. Jo. Takže jakože úplně za mě tadyhle ten pudr dámy, jakože fakt doporučuju. No a jako poslední věc, já jsem potřebovala prostě make-up. A já nepoužívám normální make-up, já používám tenhle ten make-up v tyčince od Essence. A hlavně je vodě odolný, což je super. Prosím tě, Adelo, tohle prostě není make-up v tyčince, teda aspoň ne podle mě. Podle mě tady to v té tyčince patří pod oči, nebo na nos, nebo tady na bradu, nebo já nevím, ještě kdekoliv jinde prostě, aby to bylo tak, jak to patří. Ale určitě to není po celém obličeji. Jako Adelo, já si myslím, že si můžeš klidně koupit voděodolný make-up, to jde. Normální voděodolný make-up a ne žádné tyčinky. Tady to prostě není make-up. A ty si to dáváš po celém obličeji a pak se divíš, jak vlastně vypadáš, nebo vlastně ty se nedívíš. Ty, když se podíváš do zrcadla, tak tam vidíš princeznu, ale my, když se na tebe podíváme, tak tam vidíme zombíka. Waterproof Tattoo Covering Camouflage plus Matte Concealer. Takže já doporučuji tadyhle ten make-up. Já vám ho ukážu takhle zblízka, dámy, abyste věděli. Tě, Adelo, nedoporučuji produkty, když nevíš ani na co se to používá. Kdyby to byl vážně make-up, tak OK, tak chápu, že ho doporučíš, ale to prostě není make-up, už to pochop. Doporučuji tady ten make-up a já jsem si ho vlastně koupila dvakrát. No, takže to by byl celý hám, vlastně já se ještě podívám, když to skončíme. Tady, ohledně té kartičky do DM-ka. Výhody programu přehledně hodnotný. To, jak Adela čte ten letáček, já to tady přeskočím, protože ona to tam zase čte 2 minuty a nás to prostě nezajímá. Každý si ten letáček může sehnat v obchodě, tu kartičku taky, když si tam zajdete, zaregistrujete, pak to budete mít na telefonu zaregistrované a vlastně vždycky, jak jdete do toho obchodu, tak předložíte ten telefon, ona si to jak kdyby, jakože vezme tu čtečku a cvakne to tím a prostě tím to končí. Nic víc v tom nevidím. Já si myslím, že už ani ty karty se nepoužívají. Si myslím, že jenom na tu registraci. Tak mi to vysvětlovala ta paní v tom obchodě, že tu kartičku si zaregistruju a mám to v telefonu a tím to končí. Žádné kartičky nepředávám v obchodě. Při každém nákupu sbíráte body. Jednoduchý, kartu zaregistrujte online pomocí pár kliknutí. Prakticky body uplatnění na DM. Ty kartost až po 25 korun nákup CZ dané body Active Beauty se je mohly uplatnit. Aha. Nevadí. Tady jsou pak nějaké jakože instrukce, že jo? Kuzení nabídky na jednom místě, že to můžete jít vlastně jakože i v telefonu. Jo, to jsem četla. No, takže já se tady to vlastně teďka otevřu. Zaktivuju si DM kartu a tady tu doplňkovou kartu někomu pak dám. Takže já si tady tu kartu pak zaktivuju. A budu mít kartu do DM-ka.
No a to by byl celý nákup, jakože z DMka. Já doufám, že se vám to líbilo. A nakupujte v DMku, mají tam super kosmetiku jako dámy, jo? A budu se sám těšit u dalšího videa. Takže lidi, jsme na konci videa. Doufám, že se vám tady to video líbilo. A já se na vás zase budu těšit u dalšího videa. Takže ahoj.